Já začnu teda na úvod tím videem a když tak pak nechám na vás, ať mě uvedete. Po 2 minutkách to začnu, takže pro ostatní, než nám ostatní semka přijdou, tak tady pustím na uvítanou jedno video. Určite teda aj takto nejako vtipne, ako sme počuli v pesničke. To vyzerá momentálne v tejto dobe aj v izbách viacerých študentov, ktorí fungujú na vyučovaní, tak vyučovanie funguje takýmto online spôsobom. A ja týmto vás vítam na prednáške s názvom Videokonferencie v pandemickej dobe. A obzvlášť teda vítam aj prednášajúceho Mirka Suchého. Vítajte, ktorý už v svojej práci používa videokonferenciu niekoľko rokov a navyše v poslednej dobe organizuje aj krúžky programovania pre deti a na začiatku teda pandémie si vyskúšal, aké to je vyučovať práve týmto spôsobom. A teraz sa s vami podelí o jeho skúsenosti s vyučovaním v podobe videokonferencie, takže ja ho vítam a odovzdávam mu slovo. Tak, děkuji Daniele za úvod. Ještě jednou vás tady všechny vítám a povíme si o různých konferencích. Některým se budeme věnovat více, některým okrajově a jdeme na to. Co si vybrat za videokonferenci, která je nejlepší? Nejdůležitější je si uvědomit, že neexistuje nic jako nejlepší řešení. Možná existuje nejlepší řešení pro učitele jazyku v České republice, něco takového, ale co platí pro vás, co platí ve Windows, neplatí na Linuxu, co platí v České republice, neplatí v Rakousku. Takže žádné nejlepší řešení neexistuje. Dále si je třeba uvědomit, že všechno tady tohle jsou služby. Takže jsou vám nějak poskytované a to, že byly kvalitní včera, neznamená, že jsou kvalitní dnes. Takže já velmi často přicházím v pondělí ráno do práce, používám 2 webové konference, 2 druhy a velmi trnu, která jako bude fungovat a která ne. Dost často se stane, že prostě Google Meet má svoje nějaký problémy, přijdu na BlueJeans a opačně. Takže to, co fungovalo, nemusí teď. Co vám funguje na Firefoxu, nemusí fungovat na Chrome, takže někomu něco doporučíte, on má jiný prohlížeč,
tam to nebude fungovat. Příkladem může být třeba rozmazání pozadí v Meetu, který funguje v Chrome, ale nefunguje ve Firefoxu. Když si chcete vybrat nějaký konferenční systém, tak v podstatě si musíte zodpovědět na 3 otázky. Jaký budu mít počet účastníků? Potřebují se integrovat s Learning Platform? A hodí se mi nějaká speciální vlastnost? Potřebuji. Když si na tyhle 3 otázky odpovíte, tak potom vám stačí se kouknout tady na tohle, na tenhle Google Sheet od Jana Dovrtěla, kde má velmi přehledné a velmi dobré porovnání komunikačních platform a z tohohle byste si měli vybrat. Je tam to hodně, tady na tom screenshotu je jenom jako část, když tak se potom všimněte i dole těch tabů, je tam i víc těch listů, tak si to projděte. A v podstatě tohle by mohl být tak asi největší přínos z téhle přednášky. Jako kdybych to tady utnul, tak se už vůbec nic nestane. Ale vzhledem k tomu, že máme ještě čas, tak se podíváme na některé z nich detailně. Pokud musíte integrovat s Learning Platform, což se týká většiny škol, tak máte v podstatě na výběr 2 možnosti. Buď Google Classroom spojený s Google Meetem a s tím pádem vlastně Google Suite, kdy v Edu v edici je to zdarma, anebo Microsoft Teams, velmi často spojený s Office 365. To jsou asi takové 2 velké platformy, mezi kterými osciluje většina škol. Když se na ně podíváme důkladněji, tak obě ty varianty mají výhodu, že pro školy jsou zdarma, fungují i přes web. Teamsy mají výhodu, že mají jednoduchou integraci s Active Directory, nicméně pokud byste chtěli integrovat Single Sign-On s Google Suite, tak to jde a tady máte odkaz, jak to nastavit, není to ani tak moc těžké. Nevýhody jsou, že dosud nemají breakout rooms. Pokud nevíte, co to je, breakout rooms je taková vlastnost, kdy učitel nebo ten moderátor může rozhodit celou tu skupinku do dvojic, například v angličtině řeknete, tak se tady chvilku bavte vy 3 dohromady, vy 3 se bavte dohromady a tak dále. Takže rozhodí tu skupinku, kde se vzájemně ty jednotlivé skupinky neslyší. Takže Microsoft to slibuje už dost dlouhou dobu, už to začíná být až trapné, že to není. Další nevýhodou je složitější instalace. Tam je to zejména z Google Suite, který prostě jede hned. A nevýhoda další je, že je to pevně svázané s Microsoft loginem, což učitelé mě hlásili, že bývá problém, když žák si půjčí notebook rodiče, který má vlastní login a ve Windows 10 je přihlášený pod Microsoft loginem. A tak pokud nejsou zvyklí se odhlašovat a přihlašovat pod jiným účtem, tak prostě do těch Teamsů se přihlásí pod jiným uživatelem. Pokud se v těch Teamsech samotných odhlásí a přihlásí se pod jiným uživatelem, takže říkají, že to úplně nefunguje, dřív nebo později tam prostě vznikne situace, kdy nemá nějaký práva a bývají s tím problémem. V Google Suite je to o něco jinačí, zase funguje přes web, pro školy zdarma, stačí vám pouze připojení k internetu, všechno je to jenom jako služba přes prohlížeč, takže nepotřebujete nic nastavovat. A mně osobně se líbí hodně funkce Google Meetu, kdy může více lidí zároveň sdílet své plochy a využívám toho při hodinách, kdy všichni žáci sdílí své plochy a já můžu mezi nima přepínat a jakoby chodit mezi lavicema, vidím, co zrovna dělají. Zajímavý může být v poslední době integrace s Jamboardem, což je takový v podstatě jako bílá plocha, na které můžete dohromady něco kreslit, dávat tam obrázky, psát tam, takže na něčem spolupracovat, brainstormovat. Nevýhoda Google Meetu je, že nelze poslat soukromou zprávu někomu, tak jak třeba tady jde prostě někomu poslat soukromou zprávu v Big Blue Button, tak v Meetu to nejde, prostě posíláte všem.
Breakout Trumy má a nemá, nemá je by default, ale existuje plugin do Chromu, který ty Breakout Trumy udělá. Stačí, když ten plugin je pouze u učitele, což je výhoda, ale na druhou stranu někdo mě hlásil, že mu to jde, někomu to nejde, záleží, jestli máte normální Meet nebo Google Edu nebo G Suite pro Enterprise, takže jsou tam s tím taky nějaké problémy. Na začátku pandemie se hodně objevil a hodně se mluvilo o Zoomu a nabral velmi dobrou trakci, strašně lidí ho začalo používat. Paradoxně jedním z těch důvodů bylo, že anuncovali, že mají kryptované ty hovory a že to nikdo nemůže odposlouchávat. Co však se později ukázalo, tak není pravda. A žádné šifrování tam nebylo. Poté, co se to provalilo, tak tam nějaké šifrování dodělali, ale není to end-to-end, je to normální s privátním klíčem, který drží Zoom. Takže pokud se někdo dostane k tomu, například NSA, k tomu privátnímu klíči, tak se furt může dostat k těm komunikacím. Výhodou je, že od začátku má breakout roomy můžete je rozdělovat žáky do jednotlivých skupinek. Velmi příhodné jsou ty indikátory, když si otevřete seznam lidí, tak tam máte indikátory, kdy se může někdo takhle přihlásit, můžete tam dávat jasnou, takže učitelé se můžou ptát, například máme tady dvě trubice s vákuem, tady máme peříčko, tady máme olověnou kuličku, která, kdo si myslíte, že dopadnou stejně. Polovina lidí dá yes, polovina no, takže hned máte odpověď a nemusí tam být takové to hromadné. Já si myslím, když se všichni překřikují. Nevýhodou je, že nemá webového klienta a zajímavostí je, že zatímco v ostatních systémech si můžete dát buď rozmazané pozadí, nebo nějaké konkrétní pozadí jako bitmapu, tak v Zoomu si můžete nahrát dokonce video. Takže tam může být nějaká animace, což třeba na internetu jsou takové různé cheaty, že si můžete nahrát sami sebe v minutové smyčce, jak sedíte takhle před kamerou a usilovně posloucháte. Když to ořezete o ty černé rámy, které jsou na začátku, na konci videa, tak si to pak dáte na pozadí, zaděláte kameru, pak odejdete bokem, odděláte to a zůstane vám tam běžet ta smyčka, takže pokud je nějaký hodinový meet, na kterém chcete být, musíte být, ale nechcete být, tak tam necháte běžet svoji smyčku na pozadí a stačí vám monitorovat jenom audio, jestli se vás někdo na něco zeptá. Před pandemií docela fungovaly systémy BlueJeans a WebEx. Ty se zaměřovaly a zaměřují hlavně na enterprise sféru. Její největší výhodou bylo to, že vám dokázali vybavit meetingovky speciálním hardwareovým zařízením, který fakt funguje krásně, třeba tady ty UFA, to položíte doprostřed místnosti na stůl a všichni v té místnosti jsou krásně a hlasitě vidět. Tady ta kamera, ta má věc autofokus a autotrackování, takže jakmile někdo začne jiný v místnosti mluvit, tak švenkne na něj, přiblíží ho. Je to velmi šikovný. Ovšem v momentě od té doby, co jsme všichni zavření doma, tak vzhledem k tomu, že ty věci jsou dost drahý, ta kamera myslím stojí 20 tisíc, to UFO ani nevím, tak úplně to ztrácí smysl. Takže tyhle v platformy teď nejsou úplně moc populární. Navíc třeba WebEx nemá ani Linuxového klienta dosud, jestli se nepletu, takže z dnešního pohledu asi nic moc zvláštního dneska. Dobře, říkal jsem, že jsme všichni zavření doma a k tomu se stahují připojení data. Dělal jsem si nějaké měření, hodinový meeting, vám vyjde zhruba ten přenos asi na 1 giga za hodinu. Když si nastavíte nižší rozlišení, nebo i některé té platformy podporují optimalizaci datového toku, jste schopni dostat se na nějakých 300 MB za hodinu.
A to je dost dobré si uvědomit, jak je jako zaměstnanec, tak zaměstnavatel, protože pokud jste učitel, máte nějaké 3 meetingy denně, pokud jste v komerční sféře, může to být těch meetingů jako více, tak to už vám dělá nějakých 60 gigabitů za měsíc. Pokud nemáte Wi-Fi, spoléháte se na data, tak vám to může dost škaredně poškodit váš datový plán, co máte zaplacený u operátora. Pamatuju si, že na začátku pandemie učitelka a mého dítěte tak během první hodiny vyčerpala své data, co měla. Měla představu, že bude dávat, že bude na hodinu připojená někde zvenku. Po hodině skončila s datama. Takže je třeba na to myslet. Já mám osobně rodinný datový tarif 50 gigabitů a nepodařilo se mě ho vyčerpat, když jsem ho částečně dělal a kryl přes Wi-Fi. Takže to je nějaký limit, který podle mě nebudete nikdy schopni vyčerpat a který by vám měl moc stačit. Rychlost, kterou se vám snaží každý prodat, jak moc je to rychlý, ta paradoxně na ty konference není až tak důležitá. A stačí vám 5-10 megabitová linka. Je důležité myslet na upload, který by měl být zhruba 1,5 megabitů. Tam někdy, když máte menší data, bývá to nerovnoměrně, download je větší než upload, takže si hlídejte, aby upload byl aspoň 1,5 megabitů. A případně se ptejte na latenci, která se skoro nikde neuvádí. Možná tohle někomu přijde úplně zřejmé, ale zrovna předevčírem jsem slyšel velmi zábavnou historku z jedné nejmenované brněnské školy, kdy se po dlouhé době snažili rozjet, nebo vůbec na začátku tohle druhé vlny distanční studium a všichni už byli připojeni do místnosti, paní učitelka se tam taky připojila, ale asi hodinu řešili problém, kdy po 3 sekundách vždycky paní učitelka vypadla. A nedokázali na to přijít, čím to je, a zhruba po hodině přišli na to, že paní učitelka sedí ve škole a celá škola je připojená na internet vytáčeným připojením. Takže max teoretických 64 kilobitů za sekundu, což na video a prezentaci zcela rozhodně nestačí. Tak teď nějaké takové obskurnosti nebo okrajové věci, ne tak moc populární, nebo ne takové mainstreamové. Za zmínku stojí Discord, což je takový IRC nebo Slack, skřížený z videohovory. Jsou tam nějaké kanály, do kterých si můžete psát, takže vytváříte nějaké virtuální místnosti, kde si píšete, můžete tam zvát lidi. Ten záznam je tam persistentní, čili i když se odpojíte, tak tam zůstává, takže se nemusíte s těma lidma srazit zrovna v ten daný okamžik, ale pokud se tam v nějakou dobu srazíte, můžete velmi jednoduše jedním klikem říct, že chcete nastartovat videohovor, máte s nimi videohovor, nebo můžete mít jenom hovor jeden na jednoho. Co mě přišlo zajímavý a jinde jsem to neviděl, je, že můžete měnit hlasitost jednotlivých každých účastníků. Takže někoho můžete trošku stišit, u někoho, kdo mu štěká pes doma, tak ho můžete stišit úplně a můžete si takhle jednotlivý účastníky pracovat s hlasitostí. Můj učitel angličtiny měl oblíbený Jitsi, jednak protože bylo rychlejší než ostatní služby, ale to se zase změnilo nedávno, takže on ji přešel. Ale má třeba zajímavou vlastnost, že má statistiku, jak kdo dlouho mluvil. Takže jako učitel angličtiny vidíte, že hele, Mirek tady mluví 40 minut, ale Tomáš mluví jenom 5 minut, takže by bylo dobré nějak rozmluvit Tomáše, aby na hodině angličtiny víc mluvil. Dobrý tam bylo, že out of box hned fungovalo YouTube video, protože jinde třeba na Google Meetu, když spustíte svoje YouTube video, tak vám to hraje jenom u vás, ale ne u těch účastníků. Tady v tom Big Blue Button jsme si to vyzkoušeli hned na začátku, že to nějak jako tak jde a musí to tam nahrát přes plusko a ne sdílení plochy. Jitsi to funguje out of box, dáte prostě sdílení plochy a ten YouTube videa a se sdílí všem, což třeba angličtináři dost často používají. Zajímavý je zkusit používat něco, co bylo vymyšlené původně pro něco úplně jiného.
Mozilla Hubs, tady jsme to měli možnost si vyzkoušet na Láďově přednášce a potom posílal i odkaz na místnost v Telegramu, můžete si ji vyzkoušet. Mozilla Hubs je úplně zajímavá platforma, kde máte virtuální místnost, funguje to jakoby virtuální realita, ale můžete se připojit mobilem i prohlížečem a máte tam nějakou plochu, můžete si nějak obzvláštnit, jak může to být krajina, může to být místnost, dům a pohybujete se tam jako avataři, čili ne, není tam vaše video, ale jako avataři a tou nejzajímavější věcí, že audio těch lidí, co tam jsou, a tak závisí na vzdálenost mezi těma lidma. Takže když se srazíte někde do skupinky, tak se slyšíte vzájemně, ale když dva lidi odejdou, tak ta skupinka ty dva lidi už přestane slyšet, ale ty dva lidi se stále vzájemně slyší. A nebo můžou být někde mezi, to znamená na deslech, to znamená řešíte něco, trošku je slyšíte jakoby z dálky, ale slyšíte. Takže je to dobrý takhle na nějakou brainstormovou věc, nebo vlastně Láďa Nešněra zvažoval, že bychom to zkusili tady na Open Altu, ale nebyla s ním moc zkušenost. Na takový ten networking, jak se normálně na konferenci potkáváte na chodbách. Čili s někým se můžete potkat, vidíte, tamhle jde Láďa Nešněra, já jdu za ním, popovídám si, on mě uslyší, tamhle uvidím Řezu, že jde, tak odejdu od Ládi Nešněry a jdu za Řezou a povídám si s Řezou a Láďa už mě neslyší. Takže to je hodně zajímavé řešení. Pak jsou tady věci, které byly vymysleny kompletně pro něco jiného, například TeamSpeak. TeamSpeak byl vymyšlený původně pro hráče Counter-Strike a tady těchto stříleček, kdy se týmově potřebují domluvit. Je tam nízká latence, téměř nulová latence, odpadá tam video, to není potřeba, takže jenom audio. A dneska to dost často používají kapely nebo zušky. Takže pokud chcete někoho doprovázet na klavír, je to úplně ideální. Máte přes Google Meet, když začnete prostě hrát na klavír a někdo na druhé straně má zpívat, tak vy ho slyšíte s dvousekundovou latencí a to se prostě na tu hudbu nedá. Přes TeamSpeak to jde. Samozřejmě naráží se tam na problémy, že co udělat s tou generací učitelek, takže jako moje kamarádka má profesorku na hudebce a vůbec je ráda, že si rozjeli Google Meet o tom, že by rozjela TeamSpeak, který má prostě nějaký specifický věci, tak to je prostě věc fantazie. Twitch byl původně udělaný pro hráče, kdy hráli hru a k tomu to komentují. Není neobvyklé, že hráči na Twitchi mají tisíce až desetitisíce pozorovatelů, je to v podstatě taková televize. A vím o mnohých školách, který vlastně Twitch začali, nebo o nich uvažovali, když chtěli třeba udělat rodičovské schůzky nebo schůzky pro celou školu. Čili máte školu, nějaká větší škola má jednoduše 1000 žáků, k tomu prostě se má připojit 1000 rodičů, když chcete dělat nějakou zprávu pro všechny a tam už narazíte na dost na limity Google Meetu a Teamsu a všeho, takže Twitch může být velmi jednoduchým řešením. Asi to není třeba řešení pro firmy, které chcou zároveň mluvit o nějakých utajených věcech, ale tady pro tyhle veřejný nebo poloveřejný věci to může být hodně zajímavý, protože to je zdarma. Teď jsem vám nachystal jedno video, který vám pustím a který vám ukáže rozdíl mezi dvouma způsobama kamery a třema mikrofonama. Takže je to dvouminutová, jestli se nepletu, dvouminutové video a uvidíte tam různé kvality audia a videa. Tohle video je natočené na kameru, která je vestavěná v notebooku a zvuk pochází taktéž z mikrofonu, který je vestavěný v notebooku a hned tady vedle těch snímačů kamer. Tohle by mělo být něco lepší, protože stále natáčíme na kameru notebooku. Nicméně audio už jde přes sluchátka, tady mám uchu, tak tady je mikrofon. A je to, mělo by to být něco lepší, ale to záleží o tom, jestli ten mikrofon je dál, nebo zda je blíž k puse. Takže když jste třeba někde přijeli,
Tak, tohle skončilo, takže to máte nějaké porovnání s trošku. Může se zdát, že to první řešení s tím interním mikrofonem v tom notebooku vypadal docela dobře, ale to jenom proto, že jsem toho říkal sám v tiché místnosti a nikdo nebyl na Meetu. V momentě, kdy máte Google Meet a posloucháte to, nedej bože, ještě z reproduktoru toho notebooku, máte tam echo, za které se teď omlouvám, že jsem chvilku měl u toho videa, a já osobně, je to asi jako ta nejhorší možnost, co tam je. K tomu hardwareu existuje hezký video, myslím, Národní ústav vzdělávání, nebo kdo to dělal, nevím přesně teď, to je 19 minut, takže to tady nebudu pouštět. Mají tam zrecenzované nějaké věci, jako uchycení telefonu, stabilizátor videa i tu profi kameru s autozoomem. Dobrý postřeh je třeba, já jsem si tady tenhle mikrofon, co mám tady na stole, tak jsem si koupil na Alze, ale tam se dost specializují na takový ty youtuberské věci, vybavení, a zjistil jsem, že jsou docela předražený. Takže pokud si chcete koupit nějaký lepší mikrofon, asi nejlepší je zajít do Hudebnin, třeba Kytary.cz, a tam si vyberete a je to o něco levnější, ne zas tak o moc, ale je to rozhodně levnější než ty youtuberský fancy věci. Když jsem přemýšlel já osobně, jak si zlepšit tu kameru, protože v tom notebooku je to nic moc, tak jsem, už to tam zaznělo, tak jsem si nechtěl kupovat to, co mají většinou youtubeři, kteří si použijí zrcadlovku za 20 až 40 tisíc a mají připojený, ale fajn, jakože hezký, má autofokus, má široký objektiv, krásný světelný podmínky, tak hloubku ostrosti, takže to pozadí za váma je rozmazané, ale prostě je to balík peněz. Takže jsem zjistil, že v telefonu mám velmi dobrou kameru, tak proč nepoužít svůj vlastní telefon nebo případně telefon, který jste zrovna se chystali vyřadit. Furt ta kamera tam je rozhodně lepší než v notebooku. Takže jsem si pořídil aplikaci DroidCam, která v plné verzi stojí 150 korun. Malej stativek za 300 korun. A připojil jsem ho USB kabelem a tady pomocí tohohle návodu jsem to rozjel přes USB kabel. Takže velmi, velmi jednoduché věce rozjetí a levné dobré kamery. Ta verze zadarmo, tady vidím otázku, se dá použít a je to myslím do 480 horizontálních pixelů, takže furt dobrá kvalita. Jestli chcete 720 pixelů nebo Full HD, tak už je třeba si koupit tu placenou verzi. Takže na vyzkoušení určitě klidně použijte tu free verzi. Doteď jsem zmiňoval Meety, čili v malých skupinkách. Otázka jenom na konec, nebo malé zmínění, co když chcete dělat konferenci, jako třeba OpenAlt. Zdá se, že s takovým standardem začíná být Hopin, který má dost dobré vybavení místností a i kolem té organizace, jak to spravovat. Do 5 účastníků, čili tak spíš na vyzkoušení, je to zdarma a potom zhruba to vychází, co účastník, to 1 dolar. Takže 100 účastníků, 100 dolarů a pak to téměř lineárně škáluje nahoru. Takže už to není jako zadarmo, tak jak jsme zvyklí z Google Meetu a z Teamsu, ale zase to není jako velká pálka a je to srovnatelné s tím pronájmem těch fyzických prostor. Podobný ceny má třeba BlueJeans Prime, 100 dolarů za 100 účastníků, potom lineárně škáluje nahoru. A nebo můžete použít tak jako OpenAlt, prostě Big Blue Button, který je primárně určený na něco, ale s troškou šikovností třeba i ty Google Meet by se dal použít na konferenci a řeknete, tohle je místnost track 1, track 2, ale ty třeba ten Hopin má ty možnosti nesrovnatelné. Tak se blížíme k závěru. Jsou nějaké dotazy? Mám tady jeden z auditoria. Měli byste nějakou veselou příhodu z natáčení? Ano, ano. Pár příhod tady máme. Mně se třeba líbil historka jedné učitelky ze školky, která dělala vysílání pro své děti, žáky.
a pustila na pozadí nějakou písničku od Disneyho. A bylo to livestream na YouTube a YouTube během livestreamu zvyhodnotilo, že se dochází k porušování autorského práva a ten livestream ji zrušilo. Takže to je taková jako věc, na kterou si myslete, když děláte livestreamy. Další bylo třeba, teď už to už budou osobnější zkušenosti, můj kolega v Blue Jeansu a na Weylandu a ještě vývojářská stanice, což je taková vražedná kombinace, tak sdílel plochu svojí pracovní, nebo sdílel jedno okno a ke svému zděšení zjistil, že reálně sdílí kolegům okno, který už asi před hodinou zavřel, kde byla nějaká soukromá konverzace. V podstatě nechápeme, jak se to mohlo stát. Asi ten Weyland tam bude hrát velkou roli, ale prostě reálně se to stalo minulý týden, nebo před minulý týden u nás v práci. Dobrá historka je, když zase jeden kolega od nás z práce tak měl meeting s Intelem, to byl, myslím, a oni používají Webex, my Webex nepoužíváme, protože nemá Linuxového klienta, a tak aby se mohl připojit na ten Webex, tak si půjčil notebook své dcery, která tam měla účet jako jméno přihlašovací Monkey Dong, takže celý meeting s Intelem proběhl pod jménem Monkey Dong. Musel pak vysvětlovat, jakože, že se nemenuje Monkey Dong, že to je notebook jeho dcery, tak se ho ptali, říkal, no dobře, chápu, a proč dáváte dceři tak blbé jméno. Takže jako od té doby mu teď jako ve firmě dost lidí říká Monkey Dong, takže to je taky veselá historka. Tak to je asi všechno. Samozřejmě, jak si možná další prezentující všimli, jednu z nevýhod tady těchto konferencí je, že pokud řeknete vtip nějaký, tak se vám nikdo nezasměje, což je asi největší noční můra každého baviče. Takže doufám, že vás tady tyhle historky trošku pobavily. A teď teda už opravdu dotazy od vás. Poprosím Danielo, jestli jste to monitoroval, protože já to bych teď musel projíždět, jestli tam máte nějaké dotazy, které byste mě mohla přetlumočit. Ano, já jsem si to značila od začátku. A teda jako první píše Pavel, kterého zaujíma. Ako dobré a na jakých systémoch chodí Teams v Chrome? No, to nevím, jestli dokážu zodpovědět. Já jsem Teams používal na Linuxu a použil jsem ho jenom párkrát, jako maximálně asi 3x nebo 4x, takže jako funguje tam, že bych byl z něj nějak jako odvázaný, to ne. Dokážu jako zřejmě nejlépe chodí asi na Windowsech, ale jinak nevím. Jo, tam jsem zapomněl, k Teams jsem zapomněl jednu zajímavou věc, která mě třeba osobně překvapila, protože vlastně Teams si patří Microsoftu, stejně jako Skype. A je zajímavé, že zatímco kdysi Skype byl vlastně industry standard, všichni ho používali, tak v mém okolí, nevím, jestli se nacházím v nějaké bublině, ale jako mám styky s mnoha učiteli, tak prostě Skype dneska nepoužívá vůbec nikdo. A zdá se mně, že i Microsoft samotný tlačí prostě Microsoft Teamsy. Takže mně osobně se zdá, že jako Skype pomalu umírá na ubytě. Jestli je tam další otázka teda? Ano, mě to včetně upozorňuje, že teda to malo být v Chromiu. Já se tiež ospravedlňujem, ak prečítam vašu otázku. Je technicky správně, ale tak verím, že prípadne vám to bude Mirek posielať do súkromného chatu. Luboš sa pýta, ako ďalej, že teda Skype je podľa vašej prezentácie mŕtvy. Čo iného analogického odporúčate pre bežných fyzických užívateľov? Čo by teda akože zvládli? Kolem mě hodně lidí používá ten Google Meet. Ten je jako velmi jednoduchý, funguje všude, ale zdráhám se říkat, že to je prostě něco nejlepšího. Určitě se podívejte, vraťte se na to porovnání těch komunikačních platform, tady tenhle odkaz, a vyzkoušejte si 2, 3 a pak třeba zjistíte, že prostě něco vám vyhovuje. Je tam v té tabulce spousta platform, o kterých se zřejmě předtím nikdy neskusili, a pokud vás prostě nějaká platforma chytne za srdce,
s vaší maminkou nebo s vaším dítětem to bude fungovat, a tak to prostě používejte. Těch možností je fakt spoustu. Mirek, tak do soukromného chatu jsem vám dal další dotaz. Můžeme to robit tímto způsobem, jak vám to vyhovuje? Můžem. A takže otázka je, umí třeba Jamie.net více uživatelů? Zkoušel to někdo? Jamie.net jsem neskoušel, nevím. Nejblíž názvem mě připomíná to Jitsu, to jsem dvakrát vyzkoušel. To nám nás víc bylo, ale Jamie.net je asi něco jiného. Co Mumble místo TeamSpeaku? Mumble neznám, nedokážu odpovědět. Při přednášce používáš ten telefon? Ano, používám tady tenhle telefon. Používám tenhle mikrofon a používám ten telefon přes ten DroidCam, takže ano. Jak řešíte osvětlení? Nijak separátně ho zatím neřeším. Přes den stačí prostě vytáhnout tady žaluzie a je světla dost. Večer je tady to měkké světlo z normálního lustru, což já mám takový hezký trubky nahoře. Ale vím, že youtubeři hodně řeší, že mají takový kolem té kamery, mají takový kolečko z LED diodek, takže to svítí přímo na vás. K tomu jsem dál nedošel, protože to už mě přijde jako hodně high level, hodně high tech. Co třeba mně přijde dobrá zkušenost, co vidím na ostatních v práci, zkuste mít i nějaké osvětlení bokem, nějakou lampičku, protože když máte notebook před sebou a zejména když máte brýle, tak tu kameru máte před sebou nebo na tom notebooku, tak se ten notebook a ta obrazovka hodně v těch brýlích zrcadlí. Takže typicky máte prostě bílý sklo, v nich jsou vidět trošku vaše plocha, ale není vám vidět do očí, což je takové nepříjemné. Jaké máte zkušenosti s mobilem jako webkamerou na Linuxu? Velmi, velmi dobré. Prostě připojím to přes USBčko a ten DroidCam vyžaduje teda modul do kernelu, skompilovat externí, aby to fungovalo, ale tváří se to pak jako normální kamera, nemusím nikde nic zapínat, tak jak třeba nebo obracet. Vím, že když chcete v Linuxu rozjet tu zrcadlovku, tak vlastně musíte udělat, aby HDMI nebyl výstup, ale vstup, tak s tím je trošku problém. A tady s tímhle jsem to jako po chvilce rozjel velmi jednoduše, takže super. Jakou videokonferenční službu doporučíš jako nejblíž pro nás open source paranoidní lidi? Něco, co nás ideálně nesleduje, ale zároveň je jednoduše použitelné i bez registrace. Tak to se obávám, že nedokážu odpovědět tím, že určitě já nemám kapacitu osobně, aby se staral o nějaký server, takže ač open source člověk, tak prostě rád to využiju jako službu, která prostě funguje. Takže já osobně používám ten BlueJeans nebo Google Meet, ale ten Big Blue Button, který teď používáme na OpenAltu, tak je open source nástroj, dá se zdarma stáhnout a nainstalovat na svůj server, takže pokud chcete používat něco čistě open source, zdá se, že to funguje krásně, tak zkuste Big Blue Button. Funguje u Nextcloudu konference s lidmi, co nemají registraci a chat hovory fungují mezi servery? To netuším. Nextcloud neprovozují, vím o něm, znám ho, ale osobně ho nemám, takže nedokážu odpovědět. Potom sa tu, myslím, už skôr rozbehla debata, ale snažím sa čítať posledné, už sme tak na, už som pri posledných dotazoch, ako píšu účastníci, takže možno už, Mirek, ak aj vy čítate, tak už sme na konci. Ešte je tady otázka, jaký konkrétne mikrofon to je, co používáš, je pripojený přes USB. Ten mikrofon se jmenuje nějak,
CE je připojený přes USB. Já se podívám z USB. Já to musím někde tady jít. Nemá nic na popisu na sobě, takže když vezmu GXT256 se jmenuje ten mikrofon. V podstatě je někde v tom odkazu, v popisu, v tom porovnání, ale v podstatě jsem šel na Alze a hledal jsem nějaký USB s připojením, takže jako moc jsem to nerecenzoval a je super, že má tlačítko mute na sobě, takže ho můžu mutnout, aniž bych hledal to ovládání. A pro mě je výhoda, že ho můžu připojit do rozbočovače USB, který mám připojen vlastně klávesnici a myš ke dvou různým počítačům, takže zároveň s klávesnicí myši můžu přepínat i ten mikrofon. Ale jak říkám, na Kytary.cz taky mají spoustu USB mikrofonů, takže i tam si vyberete a zřejmě nelze moc dát jako vedle. Ještě něco tady, nějaký dotaz. Někdo říká, Michal, osobně mám dobré zkušenosti s GC Meet jako alternativou pro Skype. No, takže většina lidí s tím nebude mít problém, může být. Takže si myslím, že jsme vyčerpali dotazy. Za mě, co jsem registrovala, postrehla, tak ano. A nevím, pokud si chcete ještě zobrať pár minut a reagovat na tuto rozběhnutou diskusiu, tak můžeme, potom si necháme nějakých posledních 10 minut, aby se připravil další přednášající. Takže nechám to na vás. Já myslím, že můžeme ukončit. Když budete mít někdo dotaz, jsem na místnosti v Telegramu. Stejně tak doporučuji vyzkoušet si ten Mozilla Hub, protože když ho zkoušíte sami, nejste tam, tak to je taková nuda a teď máte skvělou příležitost, že se vás tam sejde víc lidí, že si to vyzkoušíte naživo. A pokud budete mít nějaký dotaz k tomuhle, tak si mi prostě odchyťte ještě na Telegramu, můžete mě položit dotaz tam a nebo na mém mailu, který byl na začátku prezentace. Tak jo, děkuji vám moc. My děkujeme vám a všetkým za účast a plynulo pokračujeme potom o 15. v tomto treku prednášku webové knihy v roku 2020, tak ste všetci vítaní. Ďakujem veľmi pekne.